best fucking best. Silná podpora, hej. Očividne Budamar není bohvie ako silný. Kde už nechtěli lidi žít. Tak přišel, aby hrál, aby na chvíli čas stál. Prstem pohladí díry malý píšťaly a ta se rozeří do dály. Ta hudba je nádherná a nebe do černa. Píšťala zní a bránu nekonečno hudba otvírá. A tisíc hlasů sní a celý dav se k smrti zvolna ubírá. Že lidi místo krys, to krysa v temně, temně na píšťalu hrál. Když dílo dokončil, tak dlouho plakal, ale ještě díl se smál. Sirky lámou se stromy, jako krabice padají domy. A lidi jak stádo ovcí vítěj se ze skály. To krysař je strestal písní, že žili v hnilobě a plísni. Za to, že když odcházel, že se mu vysmáli. Jako rajská hudba, ta jeho píšťala zazněla. Jako modrý plamen vnikaly její tóny do celého těla. V jejich srdcích a myslích se něco bortilo a lámaly se ledy. Ta píseň se nesla celičkým krajem naposledy. Thank you.